Hodonín leží na jihovýchodě Moravy, na hranicích České republiky se Slovenskem a Rakouskem. Město už před staletími představovalo důležitou křižovatku obchodních cest, například slavné jantarové stezky z Pobaltí do středního Podunají a střežilo brody na řece Moravě. Dnes Hodonín známe jako jedno z center Slovácka, oblasti proslavené pohostinností, rázovitým folklórem, lidovými řemesly a živými společně prožívanými tradicemi. Slovácko, sluný kraj lužních lesů, získalo dobré jméno také díky pěstování vinné révy. Až se projdete sklepními uličkami, projedete se na kole po moravských vinařských stezkách, popovídáte si s vinaři a ochutnáte zdejší vynikající víno, zjistíte, že něco takového můžete prožít opravdu jen tady, na Slovácku. Abyste si ovšem Hodonínsko užili do sytosti, vyzkoušejte také další lákadla. Dopřejte si například plavbu vyhlídkovou lodí po unikátním Baťově kanálu, vydejte se na výlet k větrnému mlýnu ve Starém Poddvorově a vypravte se proti proudu času do dob, kdy Slovanské hradiště v Mikulčicích žilo rušným životem centra Velkomoravské říše. Láká vás život šlechty? Pak se nechte okouzlit interiéry barokního zámku v Miloticích a projděte se tamní francouzskou zahradou a bažantnicí. Kdo chce naopak nahlédnout do podzámčí, toho čeká pestrá přehlídka lidové architektury ve strážnickém skanzenu, Národopisné muzeum Slovácká izba ve Skoronicích či selský statek v Lužicích zvaný Starý kvartýr. A samozřejmě nezapomeňte na Petrovské plže, půvabný areál vinných sklepů, který by měl povinně navštívit každý, kdo se vydá na toulky za moravským vínem. Hodonín je rovněž známý jako rodiště T.G. Masaryka, filozofa, politika a prvního prezidenta Československé republiky, jehož osudy jsou spojeny také s řadou obcí v okolí. Z dalších osobností stojí za zmínku i Jaroslav Dobrovolský, starosta města v době první republiky, umučený za okupace. Část života v Hodoníně prožili také spisovatelé Ivan Olbracht a Jiří Mahen, spisovatelka Gabriela Prajsová, malíři Martin Benka a Karel Novák či sochař Ferdinand Štábla. Než se vydáte objevovat Hodonín a obdivovat jeho půvaby, můžete si vybrat z nabídky dalších audiospotů. Nabízíme vám například stručné seznámení s historií města, medailonek T.G. Masaryka a rovněž informace o jednotlivých památkách a dalších místech. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.